Český Červený kříž Ústí nad Orlicí o prvním květnovém pátku slavnostně otevřel obnovenou zahradu, která je přístupná komukoliv. Čestného přestřižení pásky zelené zahrady, jak se jí nyní říká, se ujal ředitel okresního sdružení Martin Hodoval společně s předsedou správní rady nadačního fondu Zelené Ústí Václavem Kličkou. Fond obnovu této zahrady podpořil částkou 69 000 korunami. Od této chvíle může toto obnovené zákoutí užívat ke svému oddychu nebo relaxaci kdokoliv, jelikož se jedná o veřejně přístupný prostor.